6x7. Máme hned za 3 roky, tady jsme to přízemí jsme kvůli zrekonstruovali. I přes tu rekonstrukci se bohužel časem objevilo, že ty nastavení úpravy nebyly dostatečné. Tak jsme se rozhodli kolektivně, že teda si zrekonstruujeme výmine, které je vlastně jenom přes dvůr. Tady měla rodina už několik měsíců bydlet. Jak ale sami vidíte, k tomu má ještě dost daleko. A proč ještě nemají? Jednoduše proto, že se vybrali špatnou firmu. Manžel celý život vlastně dělal stavební práce, především střechy. Bohužel už je ve věku přes 70 let, kdy teda skutečně fyzické síly ubývají, a takže už na to nemá cizí nějakou firmu. Bylo tady několik těch firm, každá nám řekla nějakou svoji představu, i finanční představu, které se mi protáčely patenky. Paní Jelinkovou nakonec zaujala nabídka společnosti Informní realizace, tvrdili, že nic není problém. Paní Jelinková se tedy s firmou úsporné realizace dohodla a těšila se na nové bydlení. Výsledek byl ten, že teda se mělo začít někde kolem prázdně, takže jsem si dělala iluze, že jsem se do konce roku mohli bydlet. Počátku se zdálo, že to tak opravdu bude. Paní Jelinková se začala první zálohu 200 000 Opravdu to prostavěli, to, co jsme tu zálohu dali, takže mi nebylo za těžko dát teda druhou zálohu. Nicméně Ukrajinci začali dostávat, pokudovat a vyrejvat do zdi nápisy, takhle je tu groši. Tak jsem se přišla zeptat toho vedoucího, co to tam je. A tu paní zpráva, a tu další zkušenost, která má přijít, aby věděli, že se tady prostě zálohu to bude. Jednatel společnosti úsporné realizace je podle obchodního rejstříku Lenka Křehová. Paní Jelinková chtěla vědět, co se děje. Máme řečeno, že ty, co jsou nespolehliví a že je chtějí vyměnit. Ale že prostě nemají ani na materiál, to udělá potíže. 6x4. Ještě tu třetí zálohu. A protože jsem na to relativně spěchala, Vzhledem k tomu, že společnost sídlí v takzvaném virtuálním sídle v Korunní ulici v Praze, kontaktovali jsme během minulého natáčení její jednatelku paní Křenkovou po telefonu. Mluvit s námi tehdy nechtěla a svoje stanovisko nám poslala e-mail. E-mail s otázkami jsme tedy poslali. Osobní setkání paní jednatelka znovu odmítla. Mě by zajímalo, jak to dopadlo s těmi stavbami nedokončenými. Jo, takže registrovala jste ten e-mail. Jo, dobře, určitě, dobře, a nechcete teda se sejít, že bychom to probrali jako... Prostáče sdělenou s ním. Dobře, tak já budu čekat na odpověď, děkuju, nashledanou. Celkem jsem dala firmě 650 000, soudní znalec, kterého jsem oslovila, aby mi teda odhadl regulérně, kolik je teda prostavěno, tak tam vypočítal kolem 280 000, které jsou nespochybnitelné. No a ten zbytek jsem právě po paní Křenkové žádala, jestli by byla tak laskavá, aspoň mi dodala materiál v té hodnotě. A hlavně, aby teda ten dluh uznala, případně mi nabídla splátkový kalendář. Kolik? A nestalo se tak. 56 zděle, no. Takže nic, už jsem vůbec neozývala. Paní Jelinkové lze doporučit, aby odstoupila od smlouvy s firmou úsporné SRO. A aby žádala vrácení plnění, které společnosti poskytla. Pokud by na takovouto předělovní výzvu nebylo ve lhůtě reagovat, ale to nejde. Bude nic jiného než to není možný. Úsporné realizace. Žaloba, kdy jako vhodná cesta je podání tady říkám, teda se můžete potom podívat, sliby paní Křenkové, že nám vyrostlo teda bodlák, který nás převyšoval.
Z 10. srpna loňského roku. Máš náš čas. Přišel e-mail od paní Křenkové. K případu paní Jelínkové a tomu dalším klientu, který se nás natáčel, je zřejmé, že někteří z našich bývalých zákazníků vám podávají zkreslené informace, ze kterých pak můžete dovodit, že jsme dlužníky těchto osob, což však pravda není. Některým z vámi uvedených osob žádné pohledávky neevidujeme a nic jim nedlužíme. Současně povědí, náš právní nástupce. Škoda, že jsme se nedozvěděli, co vlastně evidují u paní Jelínkové. Paní Jelínková si nechala zpracovat znalecký takovýto postup lze jednoznačně kvitovat, že její důkazní situace bude v civilním řízení silnější, protože v civilním řízení je ona, která musí unést důkazní břemeno a prokázat, že jí byla způsobná škoda. Paní Jelínková se už pokoušela získat své peníze zpátky cestou trestního práva. Vloni na podzim se přidala trestnímu oznámení, které na firmu podávali další nespokojení klienti. Letos v říjnu policie rozhodla. Komisařka, která měla případ na starosti, celý podvěřila na základě trestních oznámení i výsledků poškozených.